To je uzonký. Hej, to je uzonký. Vejdu se. Ať jsi naštvaný, viď? Že ti tam vyjel. To je Čecháček, ty vole! Brňák, ale! Zdravíme, Brno! S naloženým autem jedu úsporněji než s prázdným. 90, 105, 120. Jedeme, šup. Potřebuji dole. Hele, pošťák! Před námi je německý pošťák, Deutsche Post. Nazdar, kolego. Ty vole, jdu správně, já nevím. Jo, jedu, dobrý, pohoda. Nebudu hysterka, ne. Nebudu. Zrychlení hadr, ty ve. A směr Plzeň. Nazdárek. Takže jsem asi v práci, to jste poznali. Teďka jsem na dálnici. Jsem už teda v Německu. Dneska jedu mimořádnou jízdu. Opět na to známé místečko, kam jezdím po každý. Jo, tady je kolik, kde je 80, nebo kolik tady je? Ani nevím. No, počasí nic moc, pěkně tady chčije. 80, tak pojedem 80. Já už jedu nějakou hodinku a půl. No, už mám ujeto 180 kilásků. Průměrná spotřeba 10,5 litru. To by šlo, protože jedu po dálnici. Ne? No, mám celkem spoustu času. Mám tam i ve 3 a já jsem vyjel v 10. A čistě teoreticky, když pojedu tou konstantní rychlostí těch 120, 130, tak tam budu ani ne za 4 hodiny, že jo? Takže mám spoustu času. Na druhou stranu tady vždycky bývá nějaký zádrhel, že někde čekám, jaká kolonka tady je. Takže lepší věc malinko dřív. Taky, že jo, nějaká pauza musí být. Závodit. To je to počasí mi štve teda. Já si tu pauzu tam za chvilku, jak už mám už trošku hlad. Teď 11:30. Tak bych si mohl dát nějakou svačinku, ne? Tak co, nebo nejdeš? Jedeš, ale pomalu. Takže tak, dnešek. Tyjo, co to je za auták? Tyjo, tu ten polep si dám o své auto. A už to nepozná nikdo, tyve. Jinak jedu do Muhlakeru. Vůbec nevím, jestli to vyslovu správně, to je jedno. Jinak řídím Peugeot Boxer. Ani nevím, co to za obsah zase. To nepamatuju, jako s tím vůbec nejezdím. Jedu stovkou, tady je 80. Všichni mi ujíždí. Proč blikáš? Až to obědu. Kolik tady? 2-2, jak jsem široký. Tyve, jak jsem široký, tyve. Asi nebudu mít 2-2, co neobru. Prostě nebudu stát v koloně, ne? To je jasný. To je jasný, že jo. To říkám, proto jsem vyjel dřív, že jo. Protože vždycky nějaká kolonka menší, pak mě to zdrží a pak nestíhám. Přece se nechci vrátit domů o půlnoci, že jo, to je jasný. Tak, teď se to tady neorvat. Nějak. Tady to je uzonký. Tady to je uzonký. Vejdu se. Musím, a když se tam vyjde von, ten má to samý auto, ne? Tak já musím taky, ne? No, ten už drhá.
ne? Volkswagen, jeďte. Kde je místa? Ty, já bych tady nerochnul někde, ty. To je srovna to trošku vysoký. Tak abych je neodval zrcátko, že jo? A zase já bych si tady neodval levý bok, no. Díky ten svodidlům. To je počasí. Náhlouk doprava. A zase zpátky. No, na pohodu, ne? A zase doprava. Nic tam nejde, ne? Tak, konec závodění, první motor. No, ať si naštvaný, viď? Že ti tam vyjel. To je nějaký horko, vypneme topení. Na jedničku, dáme si to na sklo. Já jsem nějaký moc rychlej tady. Tady je 80 a to valím 110. Tak zpomalíme. Přece jenom tady bych nechtěl mít nic společného s německýma policajtama, že jo, to je jasný. Sice nic nevezu, sice mám control book, no ale stejně. Nechci, aby mě někdo tady stavil. Přece jenom němečtí policajti nejsou český policajti, že jo. To je jasný. No, taky nevím, co bych si těma německýma povídal teda. Když neumím kváknout ani slovo. No, čtvrtek, pátek mám zácvik. Zacvičuji nového kolegu. Takže to určitě, ale určitě nebudu natáčet. Přece jenom bych se cítil trošku trapně, že jo? Abych měl na hlavě kameru, povídal si sám pro sebe a vedle měl nějakýho novýho kolegu. Na druhou stranu, kdyby mě znal, jako smajlíčka, že jo, na internetu, tak bych možná natáčel, byla by trošku sranda, ne? Jinak jsem včera trošku pátral opět, jestli někdo nekopíruje moje videa. A s velikou hrůzou jsem zjistil, že jo? No fakt. Normálně stačí dát prostě na Google, napsat smajlíček. Můžu ho předjet? Asi jo. Normálně napíšte na Google smajlíček a vám tam vyjede spousta zajímavých věcí. Třeba tam vyjede nějaký frajer, co se jmenuje Smajlíček a je to nějaká seznamka, jo. Má tam i fotku, což já vůbec nejsem, jako jo. Takže celkem to zajímavý. Tak, jdem 80, tak jdem. 130 až olíchat, nemáme kam spěchat. Nebo není kam spěchat. Času máme dost, máme tam být za... Za 3 hodiny a 15 minut. A mě chybí ještě mi chybí 200 kiláků, no, že to mám více času dost, jo. Času dost. No a pak jsem tam kliknul nějaký videa, že to prostě někdo stáhnul nějakou stránku, nevím co to je, mizerná kvalita, jo. Ale to řešit nebudu. Pak prostě ta kvalita je mizerná, to nemůžete nikdo koukat. Hlavně, že to není nikde na YouTubeku, nějak pohoda, no. Takže celkem zajímavý. Že se tam někdo za mě vydává, dokonce ten na té seznamce, jo. Tam má napsáno, že je z plzeňského kraje, jo, takže zajímavý. Ale má tam fotku z Londýna, jo. Takže nevím, kdo to je. Jestli se někdo asi nudil a... Každopádně upozorňuji, že já to nejsem.
Že by mohlo přestat pršet, ne? A sem nějaká zima. Takže na dvojku, na nohy, na trojku, na plno ráme. Teďka tady bylo omezení rychlosti a vůbec nevím, kolik jsem měl jet, no to je jedno. Je, teplíčko. Ah. Chce se mi lulat. Tyjo, si někdo zastavíme, ne? No jinak, vím, že jsem to říkal už někde předminulé, ale zase bych rád odpověděl nějaké vaše komentáře, takže mi opět napište nějakých 10 vykřičníků odpověď, nebo otázku 10 vykřičníků, já si to zase uložím, ty vole, německá Felicie, ale ty krásu, ne, Slovinec, ty vole, Slovinec! Jo, napište mi tam asi nějaký dotaz, 10 vykřičníků, já si to vytisknu, pak vám na to asi odpovím. Já si to najdu jistou z minule, abych to našel. Abyste neříkali na to kašlu. A odpovím vám to, no. Tady se dáme doprava. Teď je asi nějaký moc velký horko. Takže dáme jenom na půl. Tak, no. Stovkou mám jeci. Tak pojedem stovkou. Tady je 80, to je proč? To je strašná rychlost po té dálnici. Motorkář. Tak 80. No a je to. Ty konec 80, když mi dělají stranu, ne? Ty vole. Proč to tady jako je? Opravdu, tyhle. Tady je omezení rychlosti kvůli ničemu jako. To je jedno. Nevím se rozčilovat, tak trošku rozjedem. Pustíme si rádio, to je opravdu stejně tady. Dáme si to potichu. Ať nemusíme řešit autorská práva. To mě prostě nebaví, já nahraju video a pak mi tam napíše, že prostě musím to smazat nebo zveřejnit pod jiným jménem kvůli autorským právům. Tady to dneska odsejpá. Zákaz předjíždění 7,5 tuny. No a tam předjíždí autobus. Ach jo. A vůbec to nejde. Jedeme 90, jedeme 100, no, protože autobus má omezovač na 100 km za hodinu. A správně by měl autobus jezdit po dálnici 90. Jo, nákladňák má jezdit 80 a má omezovač na 90. A autobus by měl jezdit po dálnici 90 a má mít omezovač na 100, jo. Aspoň teda myslím. A teda se pouču a sám nevím na 100%, jestli to je pravda, že jo? No. Teď mi to určitě napíšte do komentářů, takže díky. Ty vole, neopočuj tam! Ty vole. To je ten samý autobus pořád. Tak jeď! Kurňa oší! Tyhle zapluj ty! Ty kráso, to je taková mezera, on to nemůže zajet, ne? Tyhle strašný. Necháme si nějakou větší vzdálenost, nebezpečnou, co? Konečně, tak jeď. Jeď, boxere. A co nám tam se nenasere? Ty, to je Čecháček. To je Čecháček, ty vole. Brňák, ale. Zdravíme, Brno. Tak, jdem.
Tak já jsem si s vámi teďka krásně povídal a bohužel jsem neměl zaplou kameru. Není to super? To miluju tě. To je ono, tady jsem chtěl bejt. A kam já to píchnu? Klidně tak sem, ne? Co do stínu. Jasný. Doufám, že ten kamion nebude souvat. A doufám, že ne. Tak já jsem po svačině. A jenom časově věc dál. Tak, máme všechno. Stát jo. Tak jedem. No, nemám všechno, to říkám. Nemám zaplou tady kamerku. Strašný, strašný. Tak šup, les tam. Tak. Využijeme připojovací pruh. Jak se to má správně dělat? Rozjet se a připojit se. A ne, že se rozjede, zpomalí, počká se, až nás přijde nákladák a pak až se zapojuju, že jo, to je jasný. Tak, já teďka pojedu 18 km a pak odbočím doprava. Dobře. Tak jeď, forde. Fordem tam, vlakem zpátky. Tak. A jedem. Tady závodí cisterna se sklápečkou. Řekl bych, že cisterna vyhrává. Šel, aby váš motor lépe šel. Ale jakož je volný pravý, tak to jdu do pravýho, ne? Jak spa copa.